Čus a živrejka, dneska tady už živrejko ze Mining Simulatoru v Minecraftu s Martinem. Ahoj. Jednoduše, mám tu tady furt neustále bug, víte, že já klikám a nic se neděje, ani s rukou, ani nic se neděje, prostě nevím, co s tím je, takže máme buglý Minecraft. Nicméně lidi, už máme konečně poslední tady tu zónu otevřenou diamantovou, ještě tam ale chodit nebudem, protože přece jenom nejdřív na začátek musíme otevřít nějaký ty pety, takže Martin si otvírá peta, takže já tam nemůžu, díky. Co to máš? Hej, čtyřka? Co to je, jaký drak? What the fuck? Hej, tak to je hustý. Vypadá dobře, hodně dobře vypadá. Nice. Yay! Já si jdu otevřít taky. Nicméně lidi, pokud se vám budeme líbit, tohle je poslední díl. Co to je, Martine? Co? Tohle, to je creeper ocelot. Ještě s brýličkama. Počkej, a on má laky. On má na sobě laky. Já mám tu signu boha. A ty máš normální, jo. Ty máš jaguara. Já samozřejmě, pokud se vám baví rychlý video, samozřejmě like, ještě bude samozřejmě 800 likeů pro tenhle ten poslední díl z Mining Simulator, to bude vážně paráda a jo, jdeme ještě otevřít nějaký tady pořádný eggy, ještě mám na to, na dva mám. Já mám taky draka. A nice. Tento, máme jenom zelený, jo, takže počkej, higher. Náhodou mi se ten zelený líbí víc. Ale to je, že na mine faster, ok, to je docela dobré, to je ten haste, co máš? Nyan Cat! Děláš si ze mě legraci, ty máš vážně Nyan Cat. To není možný, boha! To je taková kavej kočička! Taková, co to mám já? Počkej, to je tiger? Jo, to je tiger. A co dává? Jo, to je speed. Ty krásu, jak jsem rychlej. Jo, já už mám asi všechno z toho, z epiku, takže já jsem asi hotovej. Já krom flightu mám taky všechno, takže já už teďko stačí jenom ty rare eggy, už mám, abych otvíral. A jo, žirafa tu už mám, takže tu nepotřebuju, a ještě teda poslední, ok, a co to? To je pejsek, jasně. Jsem z něho dostal evidentně asi luck, předpokládám, takže... Hele, žirafa. Les Hungry 2, no to jsem zrovna potřeboval. Les Hungry? Jo, nice, já mám třeba mě, že vůbec jako neubývá, jako což je celkem zajímavý. Až ještě vážně máš, jo, štěňátko, co jsem měl, já je to v pohodě. Okej, lidi, já myslím, že bychom teda se do toho mohli vrhnout. Jdeme se teda vrhnout do toho, že půjdeme teďko na poslední tady tohleto, na což my bychom teda potom měli potřebovat prej i teda ten banana pickaxe, takže jsem celkem na to zvědavý. Martin, jdem dovnitř. Jo. A jdeme minovat. Já půjdu, jsem rychlej, to je strašný, hej. Dobrý, jdeme teda minovat. Musíme si teda namajnovat momentálně 150 tisíc. Vážně mi ten křeček tady prostě vlezl a já nemůžu minovat? To je... WTF, lidi. Vidíte, co radši nekoukej, kolik mám prachu. Akrát více, bug. No. Já si musím dát na my kill. Protože já doma ani nemohl jsem použít tam tu věc, ty už máš 120 tisíc, děláš si měl legraci. Martin, jako nejseš... trochu to dává víc, no. Martin, ty nejseš normální, jako ti řeknu, ty prostě jako takhle tady jedeš jak magor. To pojď na fair. Spawn. Ne, neříkej mi, že už budeš mít banán. Tohle to ti... Václavé. Počkej, tak já si aspoň na mainu, tak já co koupíme oba. Ne! Bože můj, Martin s banánem, tak jo, koupil jsem, to nekoupil jsem si, vyfotil jsem si Martina s banánem. Přesně tak. Ježišmarja. A máš ho i natočenýho. Ježišmarja. Bože můj, ok, hele, nicméně, já mám teda 60 tisíc, takže já si za chviličku banán taky koupím a za chviličku to bude, v podstatě toho to bude celkem rychlej díl, když si to tak vezmeme jako Martine, nespíš to tak uspěchat zase jako pořádně, jo? Jo? Nespíš to tak spěchat, hej? Jo, dobře. Takže pohoda, nic spěchat, počkej, 100 tisíc, ne, ty máš ty 100 tisíc do háje! Já myslím, že mám já 100 táců a ono prdlajs. Já hlavně tady koukám, že tady máme teda nový orečko, červený, což je celkem zajímavý. Škoda, že tady proto není nějaký pojmenování, jako většinou bylo třeba v Robloxu právě jako v tom Mining Simulatoru, že se tam prostě měl rovnou napsáno, že co to je za orečko. Ale tady není vůbec nic. Jako vůbec mě zajímá, na jaký úrovni budou to, hele, zelený orečko nějaký,
Mě zajímá teda, na jaký úrovni budou ty žlutý bloky, který se vlastně musí zničit banánovým pickaxem. No, to mě právě taky zajímá. A mělo by to být úplně totálně někde dole, jo, takže... Hele, už mám 159 tisíc, jdu koupit banán. Banáne! Tak si kup banán. Mám koupený banán! Ježišmarja, to je... A? Co? Já... Počkej. Co? Co se stalo? Já nevím. Já nemůžu tady do tý děvrený blest, která jsem přesně tak rychlej. Dobrý, ale já už teda taky teda mutáčko kopu, jo, abych byl úplně totálně dole, jo, spáně. Co se sakra stalo? Co se jako stalo? Povídej, Martine. Zelený orečko. Ne! Do hajzlu! No a tak to bylo jasný, protože Martin měl rychlej prostě banán do háje. To je možný dole to. Počkej, a ty seš tady taky? Ne, já jsem ještě mnohem kousek nad tebou, já tady ještě mnohem sbírám ty zelený orečka, ale... Dobře, já jdu za tebou. Jdu teda mnohem dolů, rychle. Počkej, jdu dolů, pomaličku jdu dolů, ještě furt jseš dolů. Blízko, právě tě sleduju spektátor. Yes! A tady je Vidr, aha. Fly around in spectator. Počkej, co je tady dole pod tím? To jsou pěkný džuzny, no. To je hodně dobré, ty krása, takže tady v podstatě jakoby končí. Ale když my se chceme portnout zpátky, já se třeba chci sportnout zpátky, já se chci ještě třeba kouknout, co tady jakoby za další ty pety ještě, protože přece jenom, určitě si myslím, že na 100% jsme ještě neviděli všechny. Přece jenom, určitě ne. Jo, třeba tady teďku mám žlutýho draka, hej. To si třeba jako vůbec no, taky počkej, neměl, ty krása. Já musím dát game mod, asi typuju troj. Jestli chceš být spectate, tak určitě musíš dát trojku, ty kráso. Hele, ne, já chci být 30. Vidět. Počkej, co to? Jo, počkej, a teprve teďko můžu rítat. Nice. A já teda musím dát ještě pít dvojku. Já přes to nevidím vůbec. Hele. Dobrý, dá se mu tam, co máš? Dvojka. Je, máš taky toho, máš toho křečka, jako jsem no, měl. No tak já. Se počkouknu a to boli. Já už mám všechno. Ty máš všechno, ty hajzlat, no já bych právě taky chtěl mít všechno, že tady žirafu dám do hajzlu, jsem tady. A by the way, vidíš ten letající krumpač? Letající? Nebo mě vidíš normálně? Já tě vidím úplně normálně. Já vidím sám sebe neviditelně. Aha. Je možný, že to je třeba vedlejší efekt těch poťáků nebo něče takovýho? Jakoby možná. Efektů prostě. Co to je za kočičku? To je poslední? Ne. Já potřebuji speed trojku třeba například ještě, jo? Tady mám ještě huskyho. Potřebuji speed trojku. I když teda jakoby nemusím si ji brát, ale jenom z toho důvodu, aby jsme to taky měli všechno. Less hungry a speed trojku, takže já ještě jdu namajnovat nějaký prachy rychle. A v podstatě jde jakoby jen chvíličky, jo? Dnesky bych ti mohl něco i dát. To je dobrý jako Martin, já si zase jako namajnu, já nechci být tady jako ten socák. Jste sem, dobře, já vím, já vím, že jsem ten socák v klidu, ale je to jen z principu prostě, jo. Jasný, chápu. Chápeme se prostě jednoduše. Ale dobré, to beru, kolik mám, 44 tisíc, no, Martin tam furt bude otvírat nějaký pety. On tam furt neustále bude, já už nemáš prachy, Martine. Přesně tak. Martin už nemá peníze na žádný vajíčka. A to je tam otvírali... To je tam otvírali jedno za druhým. I když počkej, ty jsi měl tu kočku jako s creeperem nebo ne? Nebo to ocelta? Já jsem měl právě ten Nine Cat. Takže to je v podstatě jedno a to samý? Jako typu, že ano, jenom různý skiny. No co zajímavý, jakože, a počkej, kde já jí mám vůbec? Já tady mám jenom toho křečka s tou žábou. To mi neříkej, že mi zmizela. Já nechci. Jako nevím, kde je na féra, hej. Nebo nemáš jí tam ty nahoře někde? Ne, já tady mám maximálně svýho křečka. Ježiš, on má dva ty banánový pickaxy. Já si se měl legraci, tohoto není vtipný. Proč máš dva banánový pickaxy? OK. Jdu si koupit další uncommon egg ještě. Jo, tohle už třeba jako mám. Takže tohle třeba jako vůbec už nechci. Prostě potřebuju sehnat všechny. Co to? Let's mine faster, to je to, co jsem potřeboval. Ne, já potřebuji Less Hungry jedničku, takže ještě furt otvíráme. Jenom když dostají pětistovku, to je ono. Ne,
Furt to není ono. Ani nevíš, kolik to stojí, když jsi to rozbil, tu cedulku. To je vlastně pravda, že to stojí tisícovku, ne pětistovku, ale tisícovku. Ne, 2000 to stojí, ne? Jo, já teďku právě nevím. Já to nemůžu ani otevřít, kolik jich tady už je předtím, ty krásy, takže musíme dát někam do háje. Šup. Tyhle ty pety tady nějak jako takhle strčíme sem. Mám takovej malý, jo dobrý. Měl jsem nějaký menší problém, že jsem neviděl přes ty pety. Jo, 2000 z toho stojí, sebral, že to tady dva táci. Jo. Dobrý, Les Hungry mám. Ještě potřebuji teda speed trojku, takže to je z těch rare eggů za 15 000. Takže, jo, to je ten ježek! A já mám modrýho, hele, já mám Sanika! Počkej. Já mám Sanika, čum. A fakt má taky ty červený botičky taky, že jo? To, tak to je pok. To je prostě Sonic. A mám taky všechno, nice. Velice pěkný. Wow, božučky. Já a Sonic. Ježišmarja. Velice pěkný. A víš, co si, Martine, myslím o tom novém filmu, co bude? Co pak kvalitního? No, podívej se, tohleto. Přesně tak. To je nový film se Sonicem, ano lidi. Takže asi tak lidi, hele, máme teda všechno. Máme banánový pickaxy, máme všechny pety, máme všechny efekty. Máme úplně totálně všechno, co jsme tady teda mohli získat. A Martin to teda vyhrál, no. Prostě, jo. A má dva banánový pickaxy. Přesně tak. Vaše je tady růžová kočka? Jo, to je myslím moje. Jo, zajímavý. Ok, no lidi, asi to tady dneska ukončíme. Doufám, že vám video líbilo, pojďte like. Pokud se těšíte na nějakou další minihru, určitě věřte tomu, že tady další minihra se jaká podobná kovadle bude, tak nezapomeňte taky hodit like a napište nám do komentářů něco prostě k týhletý menší minisérii, jo, budeme moc rádi za to. Takže asi tak, uvidíme se někdy příště u něčeho zase podobného a mějte se. Čus. Wow.